Každý jsme jiný. A to je v pořádku. Některé rozdíly vidíš na první pohled. Výšku, vlasy, jestli vidíš kluka nebo holku, barvu očí a další. Jiné rozdíly nevidíš. Oblíbené jídlo, čeho se bojíme, v čem jsme dobří. Víš, že i způsob, jakým vidíme svět, je různý? Třeba tady. Co vidíš na tomhle obrázku? Většina lidí vidí kachnu. Ale někdo může vidět králíčka. Ať už si viděl cokoliv, viděl si to správně. Byl to jen trik, jak ti ukázat, že naše mozky pracují různě. Mozek je počítač, který řídí naše tělo. U každého funguje trošku jinak. Řídí, jak se učíme, to proto jsme každý šikovný na jiné věci. Jaké máme pocity a proto máme každý jiné emoce. A jak komunikujeme. Někdy je mozek zapojený takovým způsobem, že to jinak ovlivňuje smysl. A ta jinakost, kterou vnímáme a vyhodnocujeme situace a interakce, tomu říkáme autismus. Autismus má hodně lidí. Je pravděpodobné, že už někoho s autismem znáš. A proto je užitečné o autismu něco vědět. Zvláštní zapojení mozku někdy umožní autistickému člověku být dobrý ve věcech, které nám mohou připadat složité, třeba v matematice, v kreslení nebo v hudbě. Ale může to být i naopak. Činnosti, které jsou pro nás jednoduché, mohou být pro takové lidi neuvěřitelně těžké, třeba skamarádit se. Smysly do tvého mozku pořád posílají signály o tvém okolí a ostatních lidech. Jenže když něčí mozek a smysly nepracují správně, může se mozek přetížit a být zmatený. To ovlivní, jak takoví lidé vnímají svět. Představte si, že jdete po ulici. Takhle stejnou procházku vnímá autistický mozek. Strašidelné. V mnoha případech bohužel autistický člověk neumí nahlas říct, jak se cítí. A tak i když mají v hlavě zmatek, navenek vypadají, že jsou v pořádku. Ale o pomoc si nedokážou říct. Všichni máme nějaký způsob, jak se uklidnit a zvládnout nepříjemné situace. Můžeme se dívat jinam, škrabat se, kousat si nehty, cukat se, kousat si rty a tak dál. I autističtí lidé si najdou nějaký způsob, jak se uklidňovat a zvládnout tyhle nepříjemné chvíle. Takové chování se ti může zdát divné, ale je to jen jejich způsob, jak zůstat v klidu. Když se takhle chovají, znamená to, že je jim těžko. V tu chvíli není hezké jim to dělat ještě těžší, tím, že se urazíš, nevšímáš si jich nebo se jim vysmíváš. Přece víš, že jen proto, že PlayStation neumí spustit hru z Xboxu, neznamená to, že je rozbitá. Autističtí lidé potřebují kamarády, kteří si dají tu práci je poznat. Když si budeme všímat jeden druhého a budeme dost trpěliví, vyděláme na tom všichni. Lidé s autismem nejsou nemocní nebo rozbití. Jednoduše vnímají svět jedinečným způsobem. A s trochou podpory od kamarádů mohou být schopní s námi svůj pohled sdílet. Díky autismu může být svět bohatší.